Ahoj všichni, vítáme vás u dnešního videa. A dneska tady máme magnetickou tabulku a jinak jsou tady i jiné magnetické tabulky, doprava, panenky a dinosauři pro kluky. Tak, máme tady tyhle obrázky, podle kterých to můžete dělat. A potom tady ty šaty a oblečení magnetické. Barude, já už to udělám. Tak. Takhle si to postavíme. A můžete takhle skládat. A jinak tady, když to otevřete, je tabulka, na kterou můžete psát. S tiskou, která je tady. Pak to jenom jednoduše smažete. Tak Veru, vyndej to, ať to můžeme poskládat, jo? Jako všechno? Pár věcí. Tak dobře. Veru, uděláme tohle, jo? Takže, co tam je? Tyhle boty. Vlasy, ty to, ukaž. Tak. Tyhle bodky. Jedna bodka. Počkej, já to mám naopak. Jedna bodka. Druhá bodka. Teď tady tričko. A desetinka. Kde je? Kde se poděla? Je někde vyloupla. Tak sukínku už jsme našli, tak ji to dáme. A jinak je to pro malé děti o 3 let. Tady vidíte hotovou panenku a jinak si to můžete koupit na našem novém e-shopu babydom.cz a nebo můžete přijít tady na polikliniku. Tak to bude všechno a u dalšího videa. Tak ahoj!